Ahoj, všechny vás zdravím. Největší pravděpodobností asi u posledního videa z letošní sezóny. Já jsem se vlastně na závěr roku rozhodnul pro nějakou dlouhodobější krmnou kampaň, kterou jsem chtěl vlastně sužitkovat, ať už do příchodu zimy, nebo i možná klidně jakoby, že do nové sezóny. Ale primárně jsem z toho chtěl nějakým způsobem těžit vlastně v průběhu listopadu a třeba první týden 14. prosince, kdy to počasí zřejmě s největší pravděpodobností letos ještě bude docela dobře chytatelný. Když jsem sadil na stojatou lokalitu, kterou znám docela, řekl bych, dobře, s tím, že jsem si místo začal předkrmovat s dostatečným předstihem v nějakých dávkách bojlizů, někdy okolo 2-3 kilo, s nějakou pravidelností, kdy vlastně pro volný chytání nebo pro volný krmení jsem se rozhodnul pro mix bojlízů z řady Easy Catch, a to Olyheď v kombinaci s platinovkou, s platinovou řadou, značně nejlepší řadou, a konkrétně bojlízů B17 v nějakým poměru 3:1, 3 díly olihně, 1 díl B17. Co se týče nástrah, tak tam jsem to měl jasně daný, protože letošní rok jsem dal opravdu veliký prostor od jara přes léto do podzima až teďka do blížící se zimy, tak jsem dal největší prostor vlastně chytání s našima boostrovanýma nástrahama, vlastně novinka pro letošní rok 2022. A to konkrétně na příchuti Královská švestka a B17. Já jsem s těmahle bojlízama jsem měl úspěšný jaro, úspěšný léto, přineslo mi to nemalou porci opravdu pěkných kaprů, a byl jsem zvědavej do té studenější vody, kdy teďka už jsme vlastně dostali jsme se na hranici 5 stupňů, jak budu úspěšný s boostrovačkama i v tomhle období roku. Co se týče nějakého doplňku, podháček, nějakou formu PVAčka, tak mám docela vyzkoušený kombinovat jakýkoliv nástroj, který dávám, tak s PVA půlčochama, do kterých dávám krylové pelety o průměru 20, v kombinaci s Proactive Boilízem, který se chová obdobně jako ta peleta, že vlastně po okamžitém vození do vody ten bojlíz nádherně začne pracovat a začne se rozpouštět a tu rybu tu láká. Jo, takže samozřejmě pod hákem něco, co vydrží delší dobu, ale v bezprostřední blízkosti té samotné nástrahy jsem sázel na to, že ta proaktivka udělá jako perfektní práci. No, takže abych se dostal nějak tak trošku k tomu samostatnému lovu, takže po nějakém týdnu předkrmení, kdy jsem tam do té vody nabombil relativně docela dost toho krmení, tak jsem samozřejmě očekával, co přinese první vycházka, kdy prostě od první vycházky to z té vody lítalo fakt jako ve velkém stylu, a mně se povedlo vlastně hned v první vycházce večer udělat nějaké dvě dobré ryby. Myslím si, že ta jedna měla 17 kg. A ráno vlastně před odjezdem do práce, když jsem měl ještě na chytačku nějaký 3 hoďky, tak jsem udělal vlastně letošní čtvrtou rybu přes 20, která se mi povedla chytit. Takže naprosto spokojený, na první vycházku absolutní paráda. A čekalo mě ještě asi dalších, mám takový pocit 5-6 chytaček, kdy se to odvíjelo v hodně podobným duchu, kdy de facto nikdy se mi nepovedlo, nebo takhle, nikdy se mi nestalo, aby jsem z té akce chytací odjel bez jediný fotkový ryby. Dalo by se říct, nebo určitě přes 15 kilo. V konce myslím si, že to byla druhá nebo třetí akce, tak mi to trošku slívá, protože už se mi pak ještě trošičku víc. Tak se mi povedl úplně luxusní double, dvou kaprů, šupináčů, opětovně ráno, ještě před rozedněním, bylo to takový náročný, protože to byly jako relativně obě dvě dobrý ryby, jedna měla 17, jedna měla 19 kg, takže to byl tak jako zážitek. A pak následovala vlastně další ryba přes 20 kg, takových lehce přes 20, taková ta fousovka, jak říkám,
vlastně pořadový číslo 5 a pak vlastně z těch nejúspěšnějších vycházek byla asi, myslím si, že ta konkrétně 5. nebo 6. kdy se mi povedlo chytit naprosto perfektního šupináče, prostě zase s pořadovým číslem 6 nad váhou hranici 20 kg. Takže kuličky, na který jsem sázel vlastně v průběhu sezóny, mi potvrdili jako perfektní funkčnost i v tohle z toho chladnější období a jsem jako velice spokojený. Takže to byla taková ta podzimní chytačka moje. Jsem se věnoval prostě krátkým vycházkám. Už se vlastně teďka převracíme do hodně pozdního podzimu, tak bych spíš už jakobyže zimy. Místo jako se budu snažit odchytávat, pokud to půjde, tak určitě jako do konce sezóny, už asi ne tak intenzivně, už nebudu chodit dvakrát, třikrát v týdnu, ale určitě se tady s krmením aspoň otočím, chtěl bych dělat aspoň jednu vycházku týdenní, s tím, že bych čekal, že i v průběhu nějakého toho zimního lovu se mi tady může povíc jako solidní ryba. Určitě potom, až ta voda spadne ještě níž než pod 5 nebo bude mít méně jak 5 stupňů, tak určitě budu sázet na malinko jiný nástrahy. Určitě půjdu cestou už zmiňovaných proaktivek, který jsem dával teďka do PVAček. A myslím si, že to bude určitě správná cesta k nějakému dobrému výsledku. Jo, a to bude asi pro letošek za mě všechno. A vám všem, kdo tohle video teďka vidíte, kdo to sledujete, tak vám přeju do následující sezóny roku 2023 hodně úspěchů, vody a hlavně hodně zdraví a hlavně pevný zdraví. Mějte se hezky. Čau.